REST API versus GraphQL, to je ten dotaz 109. Zlatý grál neexistuje, ale kdy které využít? Kdy použít GraphQL a kdy REST API? Jo, a to se samozřejmě nedá takhle říct od stolu. To se nedá říct úplně od stolu, ale mám tady zase nějaký odkazy, který můžeme nazdílet. Návrh API GraphQL, to máme tady. Hele, GraphQL je technologie, která vypadá nějak takhle. GraphQL je vlastně postavený na tom, že máte ve své aplikaci jeden post endpoint, do kterého vy posíláte takový jako zvláštní dotazy, to je ten query language, ten graph query language, a vy těmi dotazy jste schopný říct, jaký data chcete vrátit. To znamená jednak omezit to množství těch dat, pokud tam mám třeba produkt, který má 100 properties, tak si vybrat jenom ty tři, které mě zajímají. Ale zároveň pokud chcete vrátit produkt a k němu třeba kategorie a k ním ještě něco dalšího, tak jste schopni jako to prolinkovat a vrátit ty data tak, aniž byste museli posílat několik requestů v tom běžném restovém pojetí. No a teď k tomu vašemu dotazu. Já si myslím, že ta výchozí volba jsou běžný restový API nebo HTTP API, protože jsou univerzální, protože fungují úplně všude. A spíše jako otázka, kdy se dostanete do té fáze, že se jako budete zahnaný do toho kouta, kdy už si řeknete dobře, tak tady už ty HTTP API nefungují a teď je ten správný čas použít GraphQL. A to si myslím, že je dobrý ve scénářích, kdy děláte REST API, který je vlastně backendem pro nějakou JavaScriptovou aplikaci primárně. Pokud dělám univerzální API, nevím, kdo ho bude konzumovat, je to nějaký veřejný API, tak bych se snažil tomu GraphQL vyhnout, nebo bych ho tam udělal jako alternativu. Ale pokud děláte opravdu aplikaci třeba v Reactu, jde vám o tu výkonnost a jste schopni verzovat to API společně s tou Reactí appkou, vlastně najednou, tak si můžete dovolit tam použít GraphQL a bude vám to podle mého názoru fungovat líp. Jo, protože se vyhnete takovým tomu overfetchingu a underfetchingu, kdy prostě budete zbytečně načítat zbytečně moc dát, anebo jich bude málo a budete muset poslat víc HTTP požadavků. Takže primárně bych to zvažoval fakt tam, kde máte nějakou JavaScriptovou aplikaci na tom klientovi a chcete efektivně zajistit komunikaci s tím REST API. Tam, kde máte REST API, který funguje fakt vyloženě krudově a ještě má být veřejný, tak tam tohle asi jako zbytečný používá. Tady mám na to ještě, myslím, i nějaký obrázek, tady takový porovnání zvětšíme, něco vidíme. Tak, mám to problikal radši. Tak tady vidíte takový jako porovnání těch jednotlivých technologií. Kde víceméně ten fakt jako základní rozdíl je v tom, že tady máte tu query syntaxi toho GraphQL, kde si můžete požádat o data, který opravdu potřebujete. Má to tu nevýhodu, že je to pracnější na programování pro backend vývojáře. Je to lehčí pro ty frontendisty, ty si to chválej, ale pro nás jako backend vývojáře, kteří to API musí naprogramovat na backendu, je to jako dost práce, je to takový trošku jako náročnější. Druhá věc je, že GraphQL fakt jako funguje primárně pro ten frontendový svět, ale není to dobrý pro konzumaci API to API, no, machine to machine, no, že byste chtěli z jednoho API komunikovat s jiným API, to nemá smysl. Tam vás ta výkonnost zase třeba ani často tak netrápí, tam bych šel touhletou cestou. Pokud chcete zajistit efektivní komunikaci mezi dvěma API, především třeba synchronní komunikaci, tak jděte cestou gRPC. Pokud chcete být efektivní mezi klientem a serverem, tedy klientem a API, tak je tam dobrý cestou GraphQL. Pokud chcete univerzální řešení, který funguje na všech platformách, klasický HTTP API, ideální pro CRUD operace, jděte cestou REST API. Ale pak jsou samozřejmě jako různý takový polovičatý scénáře, kde to může být i jinak.